autos, nos explica esto todo, ya son con el NLSGL, ahí está el estado de Fatih Baraco, la próxima presentación de Alex, el otro día de la Není to nádhera? Jo, tak to já jsem neviděl, to nebo že bych si nevšiml, člověče. To je možné, no, to je možné. Takže bereš mě, jo, až z 817, asi jo? Jo, jo, jo. Říkám, že tam nemám to, zatím tam to nemám dané, jo, takže prostě, až si budu dávat sebou tady ty věci, tak prostě si tam hodím tu S9 světelku a můžu ještě tady na sípu tady, takže až bude to v cajku, tak teďka nemám na co. Jo, dobré, já nevím, no říkám, to už taky si rok je, odezděl aj autobusem, ale myslím, tam byl sybička, ne sybička, no sybička, že měla jen autobusy to. Ona je fotil, něco dá, nebo něco takového. Já, kdybych já to myslel, že to byla jsem jenom, jestli tam byl na tom, ale která to tam byla, ulici to nevím, ale říkám, to už jakási doba. Tak proto to sně já připomněl normálně, jestli vůbec je nebo není. Takže tak, no u mě asi také 59, bez problémů, signál dobrý. Takže je to dobré, no. Já mám také anténu na střeše tady. Kolik na sedlové střeše normální a jednoband, to byl ten kolineár, jak to dělali z té začátku. To bylo z Elixu, nebo tam z Tamadesi, takže jedu na to teď momentálně, ale mám víc stanic, ale to mám akorát tady, to je jednoband. To má Vertex a co z toho jedu, tak to používám tady jenom, co se bavíme. Nemusím startovat ostatní stanice. Takže dobré, jsou rád, že jsem já slyšel, říkal si víc, to je možná, že by jen nespomněl, jestli. Není kolik už možem mě do roku, tak já už asi, jestli už nejdu v důchodě. No ale říkám, autobusy tam měla jen autobusy, tak on sami se dá tu anténu. Jo, vzpomínám si. Oka dva Božena, Petr, Helena. Já si vzpomínám a on bývá tam u Slovmlýna, kde je prostě...